odpoledne. Přátelé, kamarádi, děkuji za pozvání, děkuji za uvítání, děkuji za básničku. Ze mě si dělali srandu ve škole z toho jména celý děsí, takže já jsem zvyklý na všechno možný. Mě říkají nečum ve škole, pak mi říkali vykuk a taky různý všechny věci. Není to jediná věc, který si dělali srandu ve škole, já to zmiňuji celkem často. Dělali si srandu z toho sportu, který jsem teda nakonec celý život dělal, protože když jsem s tím začínal, tak skutečně to ještě moc lidí nevidělo, že to je sport, kterým se dá cestovat po světě a hrát na vrcholové úrovni, že to je olympijský sport, už tehdy to byl olympijský sport. Smáli se mi, zrazovali mě od toho jenom kamarádi, učitelé, známí, říkali, že takovému sportu stejně k tomu věnuješ tolik věcí a obětuješ a stejně jako nemáš šanci, protože to hraje olympiády. A na olympiádu se nedostali, že si vůbec ten sport. Nechtěl mi podepsat pan profesor jednou omluvenku, když jsem napsal jednu soustředění na turnaj, mi říkal, že nevěří, že je turnaj. A kamarádi mi říkali, že to je tenis pro petlouše, tak to bylo jako moje dětské trápení, které mě jako hrozně ovlivnilo vlastně po celý zbytek života. Takže si vlastně dělali srandu z toho sportu, jako spoustu mých kamarádů, který mám rád. Já vždycky neraz říkám jako na vás, protože někdo může z nás být tady z té komunity, já to vůbec nemusím jako urážet, ale musím to říct, protože mi to vlastně dost výrazně možná formovalo život a taky paradoxně možná je pomohlo k tomu, kde nakonec jsem se ocitnul. I tady teď sám v Brně. Jsem tady moc rád, mám v Brně půl rodiny, babička je brňanda, táta se tady narodila, já jsem tady prožil spoustu let, hrál jsem tady extraligu 5 let, 5krát jsme vyhráli, bylo to úžasné období. A přijel jsem z Ostravy, kde jsem měl velkou akci firemní, badmintonovou, a bohužel jsem tam přijel už včera večer, což nebyl dobrý nápad. Mám pocit, že prožívám právě ten žlučníkový záchvat a přijel jsem na poslední chvíli, protože jsem hrál hrozně dlouho a jsem unavený. Tak budu rád, že mi to dneska usnadníte a nebudu mluvit jenom já nemám rád vůbec to slovo přednáška, protože se necítím dostatečně erudovaný k tomu, abych někomu přednášel. Moje vysokoškolské vzdělání skončilo v prvním semestru na FTVS, když jsem udělal zápočet ze skoku dalekýho a vrhu. A pak jsem odjel trénovat do Asie, už jsem se nikdy nevrátil. A takže nechci, aby to byla přednáška, nechci vůbec jako poučovat, naopak spíš bych možná využil tady ty příležitosti, jsem rád, že někdo usoudil, že to bylo dobrý sdílet ten můj příběh, rád to pozdílím, ze všem všude nemám žádný tabu, nemám žádný tajemství, ovšem mohu hovořit velmi otevřeně, někdy až příliš. Většinou to je v situaci, kdy třeba přednáším nějakým velkým komporátu a když přijdu, tak poprosím všechny, jestli bychom si mohli nejdřív společně zakřičet jedno slovo, všichni říkají, jo, zakřičíme se. Tak 3, 2, 1 a všichni zakřičíme, varle. Nikdo nechce zakřičet, protože toho slova se všichni hrozně štítí. Já jsem si ho štítil taky. Nevím, jestli se ho štítíte vy. 3, 2, 1. Varle! Všichni zakřičeli, skvělý. A já jsem se ho štítil a vlastně jsem zjistil, že se ho štítí většina národa. Jsou jako spoustě jiných slov, které nejsou úplně příjemné, jsou takový, který od malička máme spojený s něčím, co nám vlastně není moc příjemný. Do jisté doby pak na ty věci jsou příjemné, ale neřešíme ty věci, které s tím jsou důležité taky. A mě ten stud a ta hloupost, vlastně, kterou jsem měl, tak teoreticky dost pravděpodobně jsem možná díky tomu mohl přijít o život. A to, že tady nakonec jsem, tak za to vděčím velký shodě náhod a okolností, které tady budu sdílet. A řeknu takovým krátkým příběhem a pak bych byl rád, abychom si o tom povídali. A ještě dopředu mám takový 6minutový video, který pouštím někdy ne. Myslel jsem si, že jste teď poslouchali od rána, tak jestli se chcete podívat na 6 minut jako poukázku pohybivých, tak to můžeme pustit. Je tam spoustu z vás nezná ten příběh, možná nebo neví vůbec, tak to pustíme, možná potom o to kratší bude ta moje část a budeme si moc povídat o tom, co vás opravdu zajímá. Jediná, nevím jestli nevýhoda, ale já se na to nemůžu dívat, já jsem ho dělal jenom jednou v životě, pouštím ho každý týden několikrát a ani dneska se na něj nepodívám. Takže odejdu a vrátím se za 6 minut. A vím, jak na ně. tady jsem trošku ve výhodě, že nevím, co mě čeká, jak ten zápas bude dlouhý, kolika se bude hrát. Koukal dlouhou chemoterapii, do konce roku chceme mít mistrovství na koutě. Já jdu trénovat poprvé po 6 týdnech. I když jsem unavený a bolelo to, tak jsem strašně rád, že jsem hrál. Skoro bych chtěl hrát znovu. Je to jiný zápas, než jsem zvyklý. Jediný, na co spolíhám, tak je, že nepovedem dokud tam nepadne ten poslední bod. Sám jsem si to vyzkoušel, jaký to je žít jako ty, takže odpověď je ne, nechci. Uvidíme, jak to bude trvat dlouho. Věřím, že je to zvládnu. Až porazím tady toho soupeře, tak začnu porážet ty další, ty jednodušší, ty na tom koutě. To jsem si nechal vytetovat po olympiádu v Pekingu a pevně věřím, že pod to přibyde ještě Londýn 2012. Vypadá jako s kým, nevěřím mu ani slovo. A na to odpověď. Není náhodou po chemoterapii. Tak to je pecka. Z čeho člověk vezme, kdyby se mu stalo něco podobného, ten optimismus? Kde ho má načerpat? Kde ho má najít v sobě? Já nechci to z nějakou klišé, mně to přišlo jako přirozený, prostě to brát takhle. Já znám to z kurtu, když se nedaří, tak prostě nejhorší, co člověk může udělat, je se do toho ponořit a začít se s tom hrabat. Během té nemoci jsem se k tomu trošku upínal a pomáhal mi to vlastně, že jsem měl vytyčený ten bod, kdy prostě už chci být zpátky zase v procesu. A na jednu stranu to bylo krátký ten čas a na druhou stranu díky tomu to dalo a prostě jsem to chtěl být za sebou a věřím, že i díky tomu se to povedlo tak rychle celý překonat. Ještě něco jenom. Pak jsem se takhle postavil konečně. Skončit s tím všem tak, aby už se to nevrátilo a brát to prostě jako další trénink, jako další překážku v té cestě na vrchol, takže neexistuje jiná cesta z toho, než si to vybojovat a vrátit se co nejdřív zpátky. Obrázkem jsme zpátky v Holbínské aréně, kde probíhá světový šampionát v badmintonu. Dnes jsou na programu čtvrtfinálové zápasy. My jsme spolu se českou jedničkou, kterou tam sledovali na úvod. Třeba to bude, ne? Třeba to přijde. Určuju v tom, že to, co dělám, je jakoby správný a že to mám dělat, to, co dělám. Že to mám dělat dobře a že to mám dávat všechno. Ať teda se teď bavíme o tom sportování i celou tomhle filmu. Mě to fakt jakoby naplňuje svým způsobem a doufám, že prostě ty lidi fakt to třeba zasáhne a něco to změní. Že to nezůstane mladý jedničku u nás doma v poličce. Sportovci s tou nemocí většinou bojují více než nesportovci. Samozřejmě musí pořád kontrolovat a zatím to vypadá, že se postupně dostaneme do toho, že to bude vždy dobře. Já jsem přišel až na poslední chvíli a stihnul jsem jenom malý kousek té poslední debaty tady a líbily se mi, to jsem si nenapsal, feťáci osobně rozhodně pěkný. Já to znám, když chodím do knihkupectví, jak vidím, že ta část toho knihkupectví s těma knížkami o tom osobním rozvoji a podobně je čím dál tím větší a ty názvy, všimli jste si, jaký to má název většinou? Jako milionářem z pláže a 6-hodinový pracovní týden a takový jako hrozně. A já jsem si říkal jednou, jak by se jmenovala ta knížka toho vrcholového sportovce, který třeba se 18 let pokoušel dostat na olympiádu a nakonec se mu to nepovedlo třeba o jednu desetinu vteřiny, nebo jsou takový příběhy. Osudová vteřina. Osudová vteřina. Já jsem si myslel, že jsem mohl dát třeba 18 let tvrdě pracuj, všechno tomu obětuj, ale vůbec ten výsledek není vlastně jistý. A jestli by se takhle knížka prodávala stejně dobře jako ten 6-hodinový pracovní týden z pláže, ale a to si myslím, že je zrovna něco, co sportovci možná můžou nabídnout do běžného života, do pracovního života, protože dneska ta doba toho vrcholového sportu už není taková, že někdo je šikovný, má talent a dostane se na úroveň, ve kterých si může vydělávat peněz a zajistit sebe nebo svou rodinu bez toho, aniž by tomu opravdu obětoval úplně všechno a tvrdě pracoval celý život a měl správný vlastnosti charakterový a podobně. Současně ten sport taky ty charakterové vlastnosti často kazí, protože sport už není to, co býval dneska. Ve sportu, když chcete uspět, tak musíte vlastně tak trochu už dneska být takový sebestřední, egocentrický hovado, což samozřejmě pro ten život po sportu není dobrý, protože ty sportovci mají zase takovou nevýhodu, že jednou ten vrcholový sport skončí a v lepším případě skončí v 50 až jednou Jarda přestane hrát. Ale v mnoha případech taky končí ve 25 vinou zranění nebo vinou vyhoření nebo jenom smůlou, nebo prostě zrovna neměl podmínky pro ten člověk. Ještě máme jedno okno, prosím. Je to naprosto zásadní, aby se to stalo. A tak to se mi líbí a líbilo se mi, že není nutné všechno číst a všechno vědět a všemu věřit taky, protože v tom sportu je to podobný, celý život se to vlastně učíte. Ono ta český jazyk trošku změnil, mě naučil kamarád Jirka Kastner, se kterým často přednáším, takže vlastně to slovo mistrovství v té češtině dostalo úplně jiný význam, než mělo dřív. Vlastně dneska, když někdo mistr, tak máme pocit, že je úplně nejlepší, je vlastně úplně jako na hraně, až už to lepší bude mistr světa, mistr Evropy. Ale ten původní vlastně význam, víme kam mířím, mistr tesař, mistr jiný, že to vlastně známe tesaře, který věří, že už to umí jako dostatečně dobře, těžko. Vlastně se pořád učil, měl se o ty učitníky a stával se lepším a lepším. A to v tom sportu už taky dneska takhle nefunguje, bohužel, a motivujeme často ty mladí sportovce, rodiče, tou vidinou toho výsledku, který je opravdu velmi nejistý a jenom je jako velmi malý promile všech sportovců má šanci se nakonec dostat na tu úroveň, která zní a vypadá tak lákavě třeba v médiích. Takže tomu navážu na to, že feťáci osobní rozvoje podobně jako feťáci sportu, kteří mají pocit, že všechno musí mít a od každého trenéra si dí všechno, stejně tak jako z těch knížek, protože si myslím, že to není pravda a vždycky je dobrý nezapomínat sám na sebe, na svoje stránky, na to, odkud pocházím, jaký mám kořeny, co umím víc, co umím a nesnažit se za každou cenu pracovat jenom s tím, co napsal někdo jiný, byť je to sebechytřejší člověk a má spoustu zkušeností. Ale často se mi stává, že lidé zapomínají úplně sami na sebe, ať už v osobním rozvoji nebo v tom sportu a v jakýmkoliv jménem a vlastně plní ty příkazy a učí se a myslí to dobře, snaží se strašně jako zapálený. Tolik badmintonistů trénovalo nejspíš víc než já a četlo si víc příruček a chodilo na různý školení a sledovali videa a vlastně to nikdy nikam nedotáhli. A v těch sportech je to velmi častý důkaz, akorát se o tom už tolik nemluví. A pak se mi líbilo, že nuda je taky dobrá, to byla Lucka. Jsem si říkal, že na to navážu, že proto jsem asi přišel já dneska, abyste se taky chvíli nedělali. Ale pokusím se to udělat trošku jinak, ale souhlasím s tím, i v tom sportu to funguje, že je dobrý občas zastavit a zamyslet se a že ne čím víc tréninku, tak tím nutně lepší výsledek. Nuda můžeme možná říct, že to je si způsobem odpočinek pro hlavu, pro tělo. A v tom sportu taky jednu chvíli ty sportovci dostanou vlastně ty cíloví feťáci, to zase říká Marian Jelínek, že se vidí v tom cíli, ať jsou schopní pro to udělat úplně všechno, obětují celý život, rodinné vztahy, zranění, doping, zničí si život dopingem, protože jsou tak přesvědčení, že to za to stojí ten cíl. A samozřejmě, pokud se to jednou povede, tak vy všichni už dneska tady víte, že když se to povede, tak vlastně máte pocit, že to je málo a že musíte najít něco dalšího. A takže nuda dobrá, já tady mám k tomu poznámku jakože odpočinek, což je v tom sportu strašně důležitý. Z dobrýho sportu se ten špičkový stane většinou, až pochopí, že odpočinek je taky důležitý, taky důležitá součást tréninku, že to není jenom o tom, kolik nazvedám a naběhám, ale že musím být hlavně zrelaxovaný a zdravý a že ten sport musím dělat prostě s nadšením a nejenom protože se to v jednu chvíli vašeho života stane možná práce. kterou tak krátce, jak bych navázal tady na to předchozí. A jelikož už máme jenom půl hodiny, tak jsem opravdu v rychlosti zkusím říct ten příběh. Nevadí, že sedím takhle na katedře. V tom filmu bylo spoustu obrázků velmi pozitivních vítězství, hezkých emocí ze sportu a taky spoustu obrázků, kde jsem vypadal jako Bruce Willis a ten život byl najednou úplně jiný. A nejstrašidelnější pro mě na tomto vzpomínka, je to už 9 let, bylo to v roce 2010, je tak, jak to přišlo celý rychle, jak se to změnilo doslova ze dne na den. Já jsem se vracel z turné z Německa, kde jsem po tom dětství složitým, kdy mě ten táto trénoval, říkal, že mě do toho nikdy nenutil, ale přitom už porodnice mě přinesl v badmintonové tašce. Skutečně mám ty fotky doma. Ale byl úžasný, protože to nikdy nepřehnal a nikdy mě to nezradil nebo neznechutil mi ten sport tak, abych s tím skončil. A zároveň byl skvělé, že ve chvíli, kdy jsem ho začal porážet a už mě jako neuměl naučit nic dalšího a pořád to nestačilo ty lepší hráče, třeba už ne u nás, ale v Evropě, tak mi řekl, že musím jít pryč a naučit se někde jinde ten badminton, což spoustu trenérů taky neudělá, má to ego, drží si ty své hráče a vlastně jim zničí kariéru. Tak já jsem měl úžasného tátu, mám ho pořád a díky tomu jsem začal cestovat, podařilo se nám, nebylo to jednoduché, stojí to spoustu peněz, zkušeností taky vás všude nevezmou, nikdy vám jako nevezmou vás do Čínského národního centra jen tak a budou vám prozradovat své triky, takže to byla dlouhá cesta, která nakonec v roce 2008 teda se nám podařila zakončit, tehdy jsme mysleli, že možná zakončit úspěchem pro nás, pro mě, pro Českou republiku, pro středoevropský vlastně badminton. Takže jsem se dostal na tu olympiádu v Pekingu. Úžasná země pro sport, pro badminton, kde to je jako jeden z národních sportů, obrovská popularita. Já tam do té doby strávil několik měsíců tréninkem, kde jsem zažil neuvěřitelné věci. A pochopil jsem, co to vlastně znamená. A tomu sportu skutečně asi objevilo všechno. Tak jsem prožil tu olympiádu, prohrál jsem v prvním kole, byl jsem strašně zklamaný, ale tehdy jsem tam patřil. Prostě jenom do toho prvního kola, byl jsem asi 38. na světě. Sice asi 6. nebo 7. Evropa, nad námi už byly pouze ty Aziati. Tak přesto jsem doufal lepší výsledek, který jsem nedostavil, ale ta olympiáda mě tak nakopla do toho dalšího trénování, když jsem se vrátil domů. Začal jsem trénovat víc, sehnal jsem si lepšího trenéra a cestoval jsem znova dál a dál. A v roce 2010 jsem měl pocit, že jsem konečně jako udělal ten výsledek, který mě posune do té úplné špičky. Na turnaji v Německu jsem získal 3. místo, na celosvětovém velkém turnaji porazil jsem tam několik hráčů ze světové desítky. A měl jsem prostě pocit, že to je přesně ono, teď už to bude lepší a za 2 roky na tu olympiádu v Londýně pojedu jako jeden z favoritů na medaili. Byl jsem kolem 30. místa už na světě a všechno bylo skvělé, ten život nemohl být lepší. Vrátil jsem se domů, to byla sobota večer, v neděli jsem to chtěl oslavit, to sportovci dělají, když se jim něco povede, tak slaví. Víme, proč to dělají sportovci? Taky taková inspirace má, jestli v vašem životě ty pozitivní emoce, jestli dokážete vždycky vyvážit těm pozitivním a ty negativní, který třeba dlouho zažíváte. Většina sportovců, by to nevypadá kromě těch nejlepších skutečně na světě, tak většinou svých zápasů třeba prohrává. Já mám přes 1000 zápasů profesionálních a prohrál jsem víc než 600. Všichni mají pocit, že někdo olympiádě celý život vyhrává, jenom se raduje, ale ono to tak není. A taky to je vlastně jedno uvědomění hrozně důležité, si myslím. Můj příběh a spousta jiných příběhů to potvrzuje, že je důležité si uvědomit, že i ta prohra k tomu patří a poučit se z ní a znova začít šlapat a makat. A taky se z ní jako ne úplně hroutit a když už se z ní hroutíme, tak z toho úspěchu se potom jako o to víc radovat, aby ty emoce byly aspoň trochu vyvážené, ideálně, když ta pozitivní přesahuje, převyšuje. A proto některé oslavy, v tom videu to nesím taky, tam to vypadá, že mám epileptický záchvat, přitom to byl jenom zápas shodností tady v Brně na Vodoví, který mě tehdy výrazně pomohl v té kvalifikaci na olympiádu. A tak jsem to šel oslavit a pozval jsem tam spoustu kamarádů. A mezi nimi byla i kamarádka Zuzana, která byla praktická lékařka, čerstvě dostudovaná. Znáte někdo ten příběh? Ne, to je směrý. A ona byla hrozně pěkná. A já jsem byl sám tehdy, ona taky. A já jsem byl hned vedle hospody. Tak jsem si už, jak jsem přijel z toho turnaje, že tohle do sportovní. Jsem říkal, tak prostě dneska si tady dám pár piv a vezmu to k sobě domů. Tak jsem hledal, jak to jako na ní navlíknout, takhle to skutečně celý bylo. A ty doktoři, jak vlastně to znáte, oni pracují, to je někdo medicínu tady. Ty doktoři vlastně pořád pracují, ona byla čerstvá, takže si s ní všichni dělají srandu a zkoušeli a že bolí tady a tam. A já jsem prostě ucítil šanci, říkám, Zuzko, já mám takový problém intimní, já jsem si při sprchování něco nahmatal mezi nohama. Nemohla by se mi na to prosím tě podívat jako lékař. Hrozně vtipný, všichni se smáli. Říkali, to je v pořádku, tak 24 let, to si tam měla nahmatat, říká, že tomu penis, Skutečně zábava, nádherný večer plný jako zábavy. A já jsem to nechtěl zdát, Zuzka jako říkala, dobrý, tak jako přijde do ordinace, já říkám, ne, já běžím tak za rohem, podíváš se na to hned dneska, je to akutní. Nakonec ten večer končil tak, že Zuzka, jako, všichni se hrozně bavila, já jsem si chtěl, že Zuzka moc, jako, že skutečně se mě ptala potom vážně, říká, hele, fakt si jako něco, jo, anebo si děláš legraci. A skutečně asi 6 týdnů předtím jsem si při sprchování někde prostě náhodou úplně nahmatal něco, co jsem cítil, že jako na té jedné straně mám a na té druhé ne. Ale nevolalo mě to, byl jsem tehdy prostě v největší životní kondici, byl jsem o 20 kg méně než teď a byl jsem prostě sportovec, který mířil za svým druhým olympijským cílem. A ani mě nenapadlo, že by mi něco mohlo být. Takže jediné, co jsem udělal, jsem přišel tehdy z té sprchy do Simautu, jsem se zmínil kamarádovi, který se mnou bydlel v tom bytě. A ten ležel u televize, se díval, měl tam toho lahváče. Jako dneska to vidím. Říkám, přišel jsem tam nahej. Říkám, Michal, jsem si tady něco námotal. A kouli, co to je, nevíš? Sranda, že jo? A Michal říká, to si foj, to nic není, to si se asi někde zkráblo při šukání. Skřípnul. A já říkám, dobrý, asi jo, takže to nepůjdu řešit, ne? Nemám si to třeba vygooglovat, nebo tak. Bolí tě to, říkám, nebolí. No a tím to celý skončilo. Kdyby tady ta situace se odehrála jinak, proto vám to říkám, je to jako žinantní, ale kdyby on tehdy mi řekl, hele, vygoogluj si to, tak já bych možná tady dneska vůbec nebyl, protože ten souběh těch událostí byl úplně jiný, v tom lepším slova smyslu, že bych třeba musel na nějaký zákrok, ale už bych nemusel potom na ty chemoterapie, takže bych nevypadal jako Bruce Willis, nikdo by se o tom nedozvěděl, novináři by o tom nenapsali, dnes bych byl jako na olympiádě, nestal by se ten příběh populární a vlastně by bylo všechno úplně jinak, v tom nejspíš dobrém slova smyslu. Ale on mi řekl, že jsem se skřípnul při šukání. A já jsem řekl, OK, tak já to nebudu řešit. A pak jsem to řekl až za těch 6 týdnů Zuzany, když jsem měl pocit, že to je možná už trošku větší, ale abyste měli představu, větší znamená, že to bylo asi půl hrášku. Tam lidi si říkají, proč nešel dřív, některý lidi přijdou, když mají opravdu, že třeba nemůžou doplnout kalhoty, je to šílení. Skutečně se to děje, já jsem přišel ve chvíli, to bylo úplně pořád, mi to přišlo, že to nic není. A znovu říkám, bylo mi 23 let, vrcholově sportu, živej, zdravý, rodiče nikdy nebyli nemocní, jim zdravě nekouřím, nepiju. Přece nemůže nic být. A chodím na nějaké kontroly zdravotní jako sportovec, že tam běhám na pásu, berou mi nějaký krve. Tak jsem mi to řekl a Zuzka řekla, hele, prostě tobě domů nejdu, jestli chceš, tak se na to můžeme podívat i na záchod. A já jsem říkal, mám vyhráno, Zuzka se mnou chce jít na záchod. Jenomže ona to myslela úplně vážně a na tom záchodě skutečně řekla, že se slíknu. Bez jakýkoliv erotického podtextu. Což samozřejmě byla nejtrapnější chvíle, asi kterou chlap může zažít. Nicméně ta chvíle mi zachránila život, protože jsme se teda vrátili ke stolu, já jsem byl téměř střízlivý najednou. Ona mi něco si neřekla, říkala, to nejspíš to fakt nic nebude, ale bylo by dobré, aby se tě na to ten doktor podíval, protože může se ti to třeba nějak rozjet a budeš na turnaji v Jakartě, tak chceš jít radši do urologii v Jakartě, nebo tady půjdeš mému kamarádovi na Břevnov. A já jsem říkal, no tak asi budu radši na ten Břevnov. A taky mi řekla, že jsem mohl na to kafe, když tomu doktorovi půjdu. A já jsem to tak nějak jako říkal, jo, tak asi půjdu. Styděl jsem se, že jo, ale kdyby se stejně byl urolog, já do té doby nikdy, mí kámoši tam taky nechodili, táta tam nikdy v té době nebyl, vlastně jsem to bral jako to oddělení, kolem kterého nechci v té nemocnici ani projít. A co jsem viděl něco, co tam se hodně děje. A chtěl jsem na to zapomenout, ale druhý den mi ta Zuzana volala a řekla mi, že udělala zkusku toho svého kámoše. A já jsem teda odmlouval, ale přemluvila mě, já jsem všechno zrušil a skutečně jsem tam jel. A ještě jsem předtím vyzvedl trenéra z Indonésie, který mě přiletěl na letiště. Já jsem zjistil, že jenom mluvit anglicky, když mi předtím psal plynný maily všechno. Sebral jsem mu pas, že s tím pojedu a policajti sež nějaký potřebu nějaký povolení. A tam jsem mu dal do bytu a říkám, že přijdu zítra 8 hodin buď tady. Šel jsem k tomu doktorovi, to mě vyšetřil, já jsem zjistil, že to vyšetření nejde hrozně, jsem se hrozně bál, styděl. Za 10 minut to bylo hotový, nebolelo to. A už jsem se oblíkal, psal jsem SMS, si pamatuju, jaký mám celý den na oběd. A pan doktor říkal, pane Koukal, špatná zpráva, nejspíš máte, teď začal trošku latinsky, já jsem nerozuměl, tak jsem říkal, já teď nemůžu, mám turnaj, tréninky. A jako říkal, že ještě to bude muset nějaké pokračování, já jsem říkal, tak v lednu, to bylo v září. A on říkal, ne, tak už neměl trpěl, a říkal, pane Koukal, vy jste úplně jako tvrdlej. Tohle fakt není sranda, vy máte z největší pravděpodobností rakovinu varlat. A pokud se to potvrdí na dalším vyšetření, kam pojedete právě teď, tak vás ještě dneska večer budou operovat. 24 let, vrcholový sportovec, jedna olympiáda za sebou, nejlepší životní výsledek do jenom 2 dny předtím, večer předtím bezvadný jako večírek s kamarádama a úžasná prostě energie do toho tréninku s tím trenérem od druhého dne. A najednou mi ten doktor říká takovou věc, já byl úplně vyřízený. Myslel jsem si, pamatuju si ten první moment, že to byl jako blbej sen, jak se někdy se mně zdá, že padám někde a probudím se, že buchnu. A tam jsem teda opravdu se neprobudil, nebo doteď jsem to neprobudil, jestli teda tohle celý není. Byl ten film 11. tak jsem zjistil, že teda fakt musím řešit, jel jsem rovnou do nemocnice, tam už si mě skutečně nechali, potvrdilo se všechno a operovali mě teda až druhý den ráno. Šílená zkušenost, všechno to znovu změní a co to změnilo ten život ještě víc, byla právě ta skutečnost, že se ten příběh stal veřejně známý, protože jako od doby to nikdo tehdy zájem neměl, nechodil jsem tehdy s žádnou známou sportovkyní. Ale ve chvíli, to je taky zajímavé, v to pondělí po tom turnaji se ten výsledek můj objevil, my jsme už měli agenturu tehdy velkou, která zastupovala velký sportovce a rozeslali jsme tiskové zprávy o tom úspěchu. A objevilo se to v takovém tý konce, na pravý straně nějaký ty výsledky, badminton, Petr Koukal, Německo, 3. místo. A vedle toho byl ten velký článek o 4. lize fotbalu někde v Nejtku. A já jsem říkal, prostě ani tomuhle nedají žádnou pozornost, mě to bylo hrozně líto, já jsem celý život chtěl být známý sportovec a chtěl jsem prostě být na titulních stránkách novin. Byla to pro mě motivace už v těch Hořovicích, odkud teda pocházím ve středních Čechách, tam jsem měl Podbrdský noviny, já jsem vždycky toužil potom tam být. Když se povedlo, jak jsem chtěl do Berounského Výniku a pak jsem přijel z toho Německa a myslel jsem, že budu na té Mladé frontě a ono tam nebylo. Ale objevilo se tam 2 dny potom, objevil se tam fotkaz, když jsem ležel v nemocnici a napsal k tomu titulek, že badmintonista umírá na rakovinu. A byl to obrovský šok, vůbec jsem jako zjištění, jak ty média fungují a jak teď se je zvrácený, ale vlastně z toho zděšení vznikl úžasný příběh v tom, že mi napsal nějaký pán asi jenom 4 dny po tom, co to vyšlo. Já jsem ještě ležel v nemocnici po té operaci a přečetl jsem si mail od něj, kde mi napsal, pane Koukal, vy jste hrozně statečně, jestli o tom napsal, já nevím, jak to mám říct, já jsem už taky v nemocnici a vy jste mi možná zachránil život, protože já jsem si nahmatal něco podobného. Zjistil jsem, že mám podobný příznak, jako jsem měl vy, ale taky jsem to neřešil. A manželka mi řekla, takhle to mám, já ho mám do dneška, manželka mi řekla, že mi nedá večer, že si to nepřečtu. Protože ona ho do toho, v tom doktorovi hrozně dlouho jako přemlouvala. A on říkal, furt to nic není, mě to nebolí úplně stejný. A on se když to čet, šel k tomu doktorovi a psal mi 4 dny po tom článku a už měl po operaci. To znamená, dostávám se k tomu, že takovýhle příběh se řeší opravdu hned. Já jsem myslel, že umírám, protože takovým jsem měl spojený s tím, že se to řeší dlouho. Tady ta jako věc se řeší vždycky takhle rychle, protože se může rychle jako roznést po tom těle, což naštěstí se mi nestalo, protože se mi obrovskou piku, já jsem skutečně přišel pořád ještě relativně včas, takže mi jenom odebrali prostě tam ty věci špatné a pak jsem teda musel postoupit 3 cykly chemoterapie, během který teda myslel ty vlasy a není to samozřejmě vůbec jako dobrá část toho příběhu, ale pro ty média nejvíc zajímavá a není žádný tajemství, že díky tomu jsem taky měl tu šanci na vlajku na té olympiádě. Což byl samozřejmě úžasný pocit a velmi výrazně toho se změnilo ten příběh a zahraniční média, český média. Přineslo to víc sponzorů, spoustu lidí mi říká, že jsem rakovinový marketér. Já jsem si to nějak nepřál, taky bych radši nesl vlajku za nějaký výsledky sportovní, ale tak ten příběh se začal skládat, začal jsem povídat takhle mezi lidmi. V roce 2011 jsem poprvé mě vzal kamarád Libor Bouček na nějakou takovou firmní věcičku, jestli bys nepřišel říct, já jsem se styděl, byl jsem poprvé mezi lidmi, byla to akce LVB, bylo tam 11 lidí. Já myslel, že jdu mluvit o takovýhle publika a tam bylo 11 lidí, kde jsem neviděl nikde tolik lidí pohromadě, kromě těch olympiád. A tam to celá vlastně celý začalo, říkám to, protože mi to vlastně úplně změnilo život. Naštěstí to bylo zachycené všechno včas, takže ty 3 chemoterapie stačily. Začal jsem znovu sportovat, trénovat, nechtěl jsem se vzdát. Ty sportovci to asi takhle do té hlavy máme. I když to protože říkal, že už vlastně ten sport asi dělat nebudu, tak jsem to nějak bojoval a myslím, že 2 měsíce potom poslední chemoterapii jsem vyhrál mistrovství republiky znova, což hrozně potěšilo všechny velké české badmintonisty, když já tam přijel zbýtačený. Ale tak jsem jako zase postupně jsem začal věřit, že by se to mohlo podařit. Byl jsem samozřejmě šťastný, že jsem hlavně živý a zdravý, ale chtěl jsem se vrátit, protože jsem taky vlastně nic jiného neuměl. Já jsem si představil, jak už jsem se díval, co budu teda dělat, kde budu studovat, nebo jako budu mít práci, protože bylo 24 let a neměl jsem vůbec nic. Tak teď je mi 33 let a neumím teda vůbec nic, protože jsem ten badminton hrál ještě dalších 9 let. Byl jsem teda nakonec ještě na 2 olympiádách, tam jsem prohrál taky v prvním kole. A i přesto to považuji za celkem úspěšný období, který mě strašně jako, vlastně to byl celý můj život, 30 let nebo 20 let jsem tomu věnoval a zažil jsem spoustu úžasných věcí. A mimo to teda i tady tu zdravotní záležitost, která tomu vlastně dala úplně jiný rozměr a ten život paradoxně se teda stal vlastně možná kvalitnější, nebo určitě kvalitnější a plnohodnotnější, než byl předtím. A ten příběh toho nadačního přesahu, který tady rád teda zmíním, protože to se snažím vždycky, protože jsem říkal, když to pomůže jednomu člověku, jenom takový článek v novinách, tak to může pomoct prostě dalším. Tak nejdřív jsem se připojil k různým jiným nadačním fondům, který komunikovali tady o těch věcech a asi po 3 letech jsem si říkal, že zkusím vytvořit něco svého, protože se mi nelíbilo, jak to každý používá nějak různě. tak jsem založil vlastní nadační fond a projekt, který se jmenuje STK pro chlapy, protože jsme si pak tak jako kladli otázku, jak na ty chlapy, zjistil jsem, jak je to vlastně tabu v té společnosti, to mužské zdraví. Ne, už možná takový, ale tehdy nějaký novinář přišel a říkal, jak uděláme tu reportáž, jak jste teda měl tu diagnózu, já jsem říkal, jak mě navadla, říkám, to já nevím, jak to tam napíšu, já nemůžu psát prostě jakýhle slova doma. A já říkám, tak nevím, tak tam napiš kola, nebo tam napiš, nevím, nějak si to, a skutečně měl takovýhle problém, a to vlastně, nám to přijde vtipný, ale tehdy ta doba byla nějak, a i vlastně média, často jsem viděl různý takové kampaně na rakovina prsu, rakovina, u těch chlapů možná ta prostata, že nějak jako starší muži, že by měli často chudat. Ale nic jiného, jako kdyby chlap nemohl vlastně být nemocný. Nikdy jsem se s tím moc nesetkal v médiích. Neřekli mi to rodiče třeba, nebo ve škole, nebo trenér, doktorka mi neřekla, že bych jako mladý kluk mohl mít třeba rakovinu varlat a i spoustu jiných onemocnění. Můžeme mít jako mladí sportovci, kteří žijeme zdravě. Je to úplně bohužel běžný taková doba, ale spoustu věcí se dá zachránit, když se na to přijde včas a nejenom zachránit život, což je nejcennější, ale především jsem taky zjistil, to je zajímavé, že nestraší tolik lidí, když řeknu, ty čísla jsou šílený. Třeba 4 lidi denně zemřou na rakovinu prostaty v České republice. Neuvěřitelný, to pro mě to jako nechápu, že se stihnou jako rodit nový, jenom nechápu. 2 z nich, to mi přijde ještě horší, by zachránili ty doktoři, kdyby přišli řádově třeba o 2-3 měsíce dřív a ty chlapy mají ten problém třeba 3-4 roky. A většinou nejdou, když se jako ptají potom, tak se ptají, proč se nešli dřív, protože oni opravdu mají takový problém, že se třeba ta kvalita života se strašně sníží, tady se kolik nemocní, že se rozvejdou, stydí se, rozejdou se, nechodí s kámošem na sport, protože se stydí třeba do sprchy. Zamlčují to, dělají, mají bolesti, berou si prášky, jsou si na internetu, co s tím mají dělat, ale nejdou do chirurgů, protože se stydí. Takže se snažíme vlastně ten šok z toho chlapského zdraví trošku tabuizovat tou formou hravou, kterou to mluvíme, takže STK pro chlapy proto, že vlastně všichni jsme ty chlapy se jako ty auta relativně staráme, bereme jako přirozený, že s ním jednou za 2 roky jdeme na to STKčko, i když nám to auto jezdí a funguje vlastně třeba nový nebo má pár kilometrů, tak vlastně jdeme, protože musíme, ale současně málo kdo z nás, když se nám rozsvítí červená kontrolka, tak málo kdo z nás se dovolí dlouho jako přejíždět, že bychom s tím odjeli někam do Německa na dlouho těžko. Holky víte, co znamená červená kontrolka, že se rozsvítí dostavit, jenom vždycky dáváme edukaci i do toho motorismu. A vlastně je zajímavý, že když se něco takový stane, tak chlap je schopný zrušit všechny obchodní schůzky, rodinné záležitosti a prostě auto musí do servisu, nic není důležitější. A když to srovnáte, jak se chováme k tomu tělu, když nám něco třeba začne nás něco bolet, nebo máme nějaký dlouhodobý nějaký stresy, trápení, nebo skutečně nějaké nejistoty, tak jak dlouho nám trvá, než začneme, když se nám rozsvítí ta první kontrolka, jak dlouho trvá, než s tím začneme něco dělat, a jestli to jak dlouho trvá, než to někomu řekneme. A jestli jste slyšeli, když 2 chlapy, když jsou na pivu, jestli se baví o zdraví. Já jsem nic takového neslyšel, většinou se baví o zdraví třeba fotbalistů nebo hokejistů, ale tak nějak je to jako zvláštně posunutý, tak jsem si řekl zkusit měnit, takže projekt STK pro chlapy, chodíme do škol, děláme hodně přednášek ve školách, ve firmách, na akcích, kdekoliv, třeba na festivalech, kde jsme loni na Kalesu Ostrava. A funguje to tak, že máme takový stánek, tam chodí holky, studenty medicíny, protože jsme taky zjistili šokující věc, že spoustukrát přijdou chlapy k tomu stánku třeba, nebo i ke mně po přednášce a chtějí se mu řešit jako ten zdravotní problém. Že teda nějaký mají a že se stydí a jestli bych jim neporadil. Jeden pán mi poslal fotku svého přirození mailem. Skutečně. A ptal se mě, jestli jsem měl podobný případ. A děje se to na těch festivalech. Přijde prostě ožralej chlap a řekne tý medicínský, tý ženský, řekne, já mám hrozně prostě dlouho už problém, ale já k tomu doktorovi nejdu prostě. Já se před doktorem neslížím, co mám teda dělat, aby si to úplně vážně. Takže jsme zjistili, že tam nemůžeme vodit jenom hostesky, které se budou hezky usmívat a dávat ty naše propagační materiály, ale máme tam holky, které studují medicínu, umí těm lidem skutečně pomoct a máme fantomy jako medicínský, na kterých učíme, jak to samo vyšetření třeba těch volat se má dělat, nebo jak to vypadá, když se tam něco namatáte. Což je hrozně zábavný, že to do firemní akce a tam pan ředitel a paní ředitelka marketingu a teď vlastně s tím tam hodíte ty vadlata a oni to musí. Jako. Je to hrozně pěkný. Je to vlastně, boříme vlastně to tabu vůbec té komunikace kolem tady těch onemocnění nebo kolem tady té části těla, která je prostě obrovský. Všichni si to můžete odpovědět sami. Mně to připomíná ten moment, když jsme byli malí, já si nechci vzpomínat, když televizi dávali nějakou scénu, kde se začali dva jako líbat nebo nedej bože něco horšího. Tak já jsem vždycky odcházel, z rodičů šel jsem si zuby dočistit, nebo že se tady nebudu s nima se na to dívat. A já když mluvím dneska v těch firmách, tak vidím ty pohledy úplně stejný. Když začnu mluvit o těch vážných věcech a začnu pojmenovávat, tak najednou každý vytáhne telefon, najednou musí každý si něco začít psát. Nesetkáte se s pohledem jako najednou v tu chvíli. A je to přijde šílený, podle jaký žijeme v době a jak jsme jako, co všechno umíme a dokázali jsme jako lidstvo. a i přesto ty naprosto základní věci, které vlastně nás můžou, díky kterým tady jsme, díky tomu úžasnému tělu, který máme, tak se stydíme o nich mluvit, nebo se stydíme to řešit, nebo nám to přijde žinantní, nebo já nevím. Někdo říká, že to je kvůli tomu, že holky se nám smějou, když máme dýmu a kašel. Takže pak už jako neřekneme, když máme nějaký horší problém, že by si z nás dělali srandu. Já jsem se tomu dřív smál, ale věřte tomu, že skutečně několik chlapů s tím přijde a skutečně řekne, že přišli pozdě k doktorovi a že mají vážný zdravotní problémy kvůli tomu. A šokující je nejvíc, že teda ty čísla, o kterých je daleko, jsme první na světě třeba takový nepustí Ostrava. Neuvěřitelný, jak už vidíte, jak žijou třeba v jiných zemích. Přesto jsme první na světě. A tímhle ale vůbec ty lidi nešokují, jsem zjistil. Oni tak nějak hrozný, snad se mi to nestane. A nebo řeknou, to mě může něco přijet tady na tom. Ale to je naprostá pravda. Ale zjistil jsem, co funguje a dělám to nerad, ale musím. Je, že hovořím otevřeně o té snížené kvalitě života, která přijde, když přijdete pozdě k tomu doktorovi. Oni vás dneska dokážou zachránit, ale tady ta část toho těla, když vás vyléčí, tak ta kvalita života jde výrazně dolů. Chlapi nemůžou už mít sexuální život, nemůžou mít děti třeba. Já tím, že jsem přišel včas, tak ještě pořád mám normální zachovanou funkci. Prostě můžu chodit normálně, prostě dospět na záchod, do sprchy, jako jsem prostě dobrý, myslím si, že dobrý. Nepoznali byste, věřím, že jsem něco takovým prošel. Ještě je to pozdě, tak třeba chlapi do konce života se pomočují, musím si podmínky. Nemůžou mít sex, jako špatně. A tohle to, a teď jako ukážete ty třídy a vidíte, že najednou ty oči se začnou zvedat. A ty jako spousta lidí v té místnosti, když přednášíte pro 500 lidí, tak spousta z nich tam ty problémy má nějak. Spousta z nich ví, že by si tomu to vyžil. Tak je to smutný, ale opravdu musíme strašit spíš těma tou zhoršenou kvalitou života, na kterou lidi slyší. Ale i přesto jsem samozřejmě dělal spíš takovou jako vtipnou formou toho STK pro chlapy. Mám takové brožurky, které vám dám rád, jmenuje se to Manuál pro údržbu chlapa. Je to takový jako vtipný dokument, jako k autu dostanete servisní knížku, tak teď máte pro chlapa, většinou si vyberou holky a vezmu to domů a mám tatínkové, berete si jich víc, mám tady pro všechny. A je to do těch škol taky tak jako psaný, aby se o tom ty děcka neseděli bavit a nevím, tam je třeba větší koule, nejsou vždycky výhrát. K tomu je popsaný, co to znamená, když se někomu zvětší. Takže je to zábavný, ale zároveň vážný a ty lidi máme pod... Vždycky se mě vítají, co je tak tvůj sen, aby se jako se změnilo to tvůj. A já jsem říkal, dlouho jsem hledal, jako můžete mluvit znašeně, že bude chodit 90% chlapů na preventaci. To se víme, že to je těžké. A tak jsem říkal, můj sen je, až jednou někdo zažije to samé, co já, a řekne to tomu kámošovi. Tak aby mu ten kámoš neřekl to, co mě řekl ten Michal, ale aby mu řekl prostě podívej se na STK pro chlapy, nebo podívej se na nějaký stránky. Protože my tam máme teda návod, jak potom postupovat, kam zavolat, jaký doktor a tak dále. A taky tam máme především to, že když něco nahmatáme, to neznamená, že jsme že umíráme. Často 90% těch nálezů jsou negativní, už jen třeba u těch prsů a dalších. Neděláme si samovyšetření a neděláme prevenci pro to, aby jsme zjistili, že jsme nemocní, ale ujišťujeme se, že jsme zdraví. A to je vlastně zásadní změny, které se snažím šířit, protože to, že já tady dneska jsem, tak za to vlastně něčím tolika malým věcem, že jsem se dostal až do té hospody, řekl jsem to tam tý Zuzaně, ta byla tak uvědomělá, poslala mě k tomu doktorovi a já jsem tam šel. Nevím, nejspíš mi na to přišel, dřív nebo později, ono potom to má jako ten národ takový tam mám velkým nespůsobí, ale přijde na to. Lance Armstrong, známe cyklista, dneska ten příběh je trošku výrazně poštěněný, ten dopingovým skandálem, ale on na to přišel, takže začal kašlat krev. Pak zjistil, že má teda metastázy v mozku, na plicích, úplně špatně všechno, ale začalo to tím, že měl prostě půl roku, měl prostě nádor na valetě a on si myslel, že to má z toho, jak prostě šlapem moc na tom kole, že má jako nějaký zánět. A neřekl to ani on tomu svým doktorovi třeba. A přišel na to až takhle pozdě. Takže je to nebezpečný a nejenom tohle, všechny nemoci, cokoliv vás bolí, máte nějakou nejistotu. Doporučuji se přestat stydět a je lepší se stydět, vždycky říkám, chvíli toho doktora, než potom celý zbytek života třeba. Tak to je to důležité, co jsem chtěl dneska říct. A nevím, jestli jsem na něco zapomněl. Zapomněl jsem vám dát taky slovo, tak na to, že máme končit za 5 minut, tak moc času nemáte, ale kdybyste to chtěli protáhnout, tak můžu. Takže jsem tady teď jenom pro vás a ptejte se, jestli máte nějaké otázky na cokoliv. Často se lidi ptají, nejčastěji se tady jde Gábina, tak tady není, ale ptejte se na sport, na zdraví, na příběhy, cokoliv vás zajímá. Tak já bych si chtěl zeptat. Mám to opakovat otázku? Jo, to bylo nejlepší. Tak si chtěl zeptat, jak vnímáš v současné době, mně přijde, že sportovci se hodně posouvají. Že už ten sport jako není hlavní téma. Já teď dost často pozoruju, teď já jsem zapomněl jméno, ale je to biatlonista, kterou jsem teď viděl na DVTV. A ne, a mně to přišlo, že prostě ona ten sport dělá tak jako trošku jako vedle, nebo spíš tak popisuje. A já Samková a další, a mně osobně přijde, že to je jako neuvěřitelné, co oni dokážou docílit a že to osobně si myslím, že když skončí, tak to není jako, že vypadnou najednou z toho kola, ale na nás furt jsou funkční osoby, protože vidí i ty další věci okolo. Jak to vnímáš ty? Je to skvělý postřeh, děje se to, ale myslím si, že to je vynucený, že už to ta doba, že už jako jsou, zrovna Markéta, kterou teda mám možná osobně, tak vždycky byla relativně blízko i k té Gabče, která celý život takhle měla, moc se to neví, ale prostě ví, že ostatní šli večer si protahovali, ona si šla malovat, měla úplně jiný přístup k tomu a vlastně celý život ten sport trošku jako neměla ráda, ze spousty důvodů. A většinou ta Markéta je hodně podobný typ jako osobnostně, má to studium, myslím nějaký koně, nebo ta hypoterapie, nebo jako vůbec zemědělská. Je to skvělý, ale ne každý sport to úplně dovoluje. Ne všude, není takový tlak, jako třeba v tom biatlonu, že to dovolují, nebo že to umožňuje, že je šikovná, že to je sezónní sport a tak dále. Je to úžasné, že to dokáže skloubit. Objevují se hlasy, že to je vlastně podstatný, že aby sportovec dosáhl velkého výsledku, tak musí mít i nějakou vedlejší činnost. To říká nová generace trenérů, manažerů, ale pořád převažuje velmi zásadně ta generace toho sovětského systému. 80% trenérů prostě říká, že to musí dobývat všechno, běda, jak si někde půjdeš, jako do co právě vznikne, neexistuje. Takže je to skvělé, že jsou takové příklady, je to skvělé, že když končí, tak bude mít co dělat, že si uvědomuje, že sport není jen o tom, ale není to úplně běžný, bohužel, a to téma se špatně otvírá, protože veškeré sportovní svazy, instituce vlastně to říkají, ano, my chceme naše sportovci, ale my teď chceme hlavně výsledky. Ona má obrovský peklo v rámci svého managementu, v rámci partnerů a dalších lidí, který vlastně... Praktický příklad, znám člověka, který je jako velmi blízko tomuhle prostředí a říká, my tady prostě platíme peníze, aby vrcholově reprezentoval Českou republiku, a ona tady říká veřejně, že to dělá jenom tak pro zábavu. Protože spoustu lidí se na to podívá, když se jako někdo řekne, je placená ze státních peněz vlastně, z našich peněz, a ona vlastně říká, že to má jako trošku zábavu a že s tím stejně brzy sekne. Což nej, já se na tomu fandím, je to skvělé, myslím si. Jako můj názor na celý vrcholový sport je dneska úplně jiný než celý život. Ale není to běžný a mělo by se o tom víc mluvit. Ve světě je ta situace daleko horší, u nás nedávno znamená zase další sebevražda sportovec, neuvěřitelný příběh. V Americe těch sportovců, kteří si šáhnou na život, nebo kteří jsou drogově závislí, nebo mají obrovské problémy finanční, životní, jsou jako, to jsou stovky příběhů každý rok, určitě jsou velká země. A jsou už tam tak daleko, je spoustu těch svazů, třeba nutí ty sportovci, manažery třeba 20–10% platu jim jako zadržují a začnou jim vyplácet třeba až po skončení kariéry. Protože v těch Major Leagues, to je hrozný číslo, NBA, NHL, baseball, snad 44% sportovců 5 let po skončení kariéry. Já vám vysvětlím, ale nemusíte celou dobu držet ruku nahoře, tak skončí v osobním bankrotu. To jsou lidi, kteří mají vyděláno, ta Major League, to mají vyděláno stovky milionů korun ze počtu. 44% skončí v osobním bankrotu. Protože nemají absolutně žádné vzdělání, finanční gramotnost, ale mají všichni skvělí kamarády, kteří ví, jak vydělat a investovat. Je to šílený číslo a s tím přijdou další problémy. Hazard, drogy, alkohol, protože najednou nemáte ty endorfiny, které vám dávají ty plný stadiony, kde vám všichni tleskají za každou kravinu. A najednou to padne, ale nemáte nic, najednou už vás nezvou na ty večírky, zjistíte, že ty leasingy těch drahých autobaráků vás vlastně najednou už nemáte ten příjem a ty lidi jsou zvyklí snídat doma vajíčka, ty jdou prostě do drahého hotelu si dát vajíčka. To víte, jste jako vzdělaný lidi, není to prostě standard. Ale moc se o tom pořád ještě nemluvím, myslím si, že by to mělo být daleko větší téma. Pardon, teď je ten čas. Bude to dlouhý, nebo to zopakuju? Ne. Mě by zajímaly 3 věci, propojení trochu s tématem, zajímavé by mě 3 věci, které se naučil díky sportu. Skvělý. Můžou být ty 4. Těžký moc. Já to řeknu jinak, nebudu to jako jmenovat. Ten sport, zažil jsem spoustu doby, kdy jsem ho nesnášel, nechtěl jsem, pod jsem prohrával, bolelo mě všechno, nemocné, zranění, šílený. Ale vlastně ve chvíli, já jsem to přežil do té první olympiády, tam jsem vlastně viděl, že ty pozitivní emoce byly úžasný. A když jsem onemocněl, tak jsem přesvědčený, že ten sport a to, co jsem celý život dělal, takže mi to víceméně zachránil život. Ne, že jsem na to přišel takhle včas, ale to, jak jsem se potom byl schopný vyrovnat tou chemoterapii, s tou ránou psychickou a vůbec jako s celou tou situací, tak za to jsem přesvědčený, že něčím tomu, co mě ten sport naučil. Ať už to jsou nějaké jako charakterové vlastnosti, psychika, když každý den prohráváš a musíš se ráno stát a jít, tak jo, je to svým způsobem nějaký něco, co tě posiluje. Až po tu fyzickou stránku věci, že jsem prostě snášel daleko líp fyzicky ty věci, které do vás berou, tak jo, že jsem, tak nějak od té doby si toho daleko víc vážím a děkuju tomu, že jsem ten sport mohl dělat, i když druhá stránka věci je dost pravděpodobně to onemocnění souvislo s tím takovým sportem a s tím, co jsem prožíval celý život a s dalšími věcmi. Ale je to, myslím si, úžasná příležitost v dnešní době. Tehdy jsem měl pocit, že to je vlastně jako neuvěřitelný, že díky takovému sportu můžu objevovat se, cestovat, mít kamarády, který jsem ale zase neměl doma, nejezdil jsem na ty výlety s kámošem a neměl jsem s tím na pivo. A neměl jsem vlastně pubertu jako jiní lidi. Ale dneska to beru jako obrovský privilegium, který se mnou zažít. Ale těžká otázka je, co mi to teda dalo a vzalo, protože ty věci se velmi často takhle potkávají a ještě těžší, jestli třeba budu chtít, aby moje děti dělali takový sport. Protože mám dny, kdy si myslím, to je úžasný, ale mám dny, kdy čtu příběhy, slyším příběhy, velmi silný mám doma, kdy zrovna teď je ta energie taková, že mám myšlenky o tom založit nějaký hnutí, jako sport zpátky ke svým kořenům, prostě učili lidi se hýbat a žít zdravě a nechtějme dosahovat vrcholní výsledky za cenu zničeného života. A možná, že tohle je ta nejdůležitější věc, kterou ten sport naučil, protože je to show, je to jenom pro média, pro fanoušky a když je jednou zklamat, vlastně to v jednu chvíli začne to dělat pro ně, všichni, a všichni. Ty chytrý, ty dobrý si to možná někde pak přehodí, ale v jednu chvíli to děláte jenom pro ně, pro sponzory, pak je to práce, ale takhle se stane a všichni na vás začnou jako všechno jinak. A, a zároveň si myslím, že to není, ta oběť není adekvátní tomu, co jako přinesete nejenom sobě, ale i jako vůbec, že jsme tady, máme, jestli bychom nebyli prospěšnější té společnosti nějaký než že se u jako chlastá a faní, když hrajeme někde. Jo? Mám to rád, je to úžasný, je to prostě show. A ono to takhle i začalo, vlastně zpětně, to bylo chléb a hry, prostě gladiátoři. Ta olympiáda tehdy taky takhle začala, bylo to ještě umění, tam byli básníci třeba na olympiády taky a malíři. Ale posunulo se to už moc daleko, myslím, a už to není to jako dobrý. No. A měli by to vědět hlavně ty rodiče, těch dětí. Ty děti si to nemůžou uvědomit. Ty si uvědomí ty vzory a chtějí jako oni přirození, to je v pořádku. A ty rodiče je přirození je podporujou a fakt jim tomu, ale měli by vědět, co se může stát. A měli by vědět, že to ne že to každý dokáže to jeden z 10 000. A co to, neuvědomuji si, co to budou obětovat nejenom oni, ale i ty děti a jaký budou mít následky na celý život. Může to dopadnout dobře a budou pozitivní, ale myslím si, že v dnešní době jsou spíš negativní. Jsem se dostal trošku jenom omlouvat. Ještě? Někdo máte? Krátká otázka, možná dlhšia odpověď. Aký máš vzťah k osobnostnému rozvoji? Zřelý. Souvisí to s tou kariérou taky. Díky tomu, že jsem velmi dlouhou dobu hrál jako skvěle a vždycky v konci toho zápasu jsem třeba udělal hrozný chyby a prohrál. A vracel jsem se domů s tím, že musím víc trénovat. A měl jsem mluvýho kamaráda jednoho rodinného, který mi řekl, hele, to není o tom, musíš začít jako s tou hlavou. A tehdy taky sportovní psycholog bylo prostý slovo. To nikdo jako nebyl, nedělalo se to a říkali jsme doma a psychologa taky prostě cáklej a jenom je línej trénovat. Stejně tak jako fyzioterapeut, prostě to seš jenom z bolestínek, tak si zajdi do sauny. Dneska každý vrcholový sportovec, který to někam chce dosáhnout, má vlastně sílu osobního a je to strašně důležitý. A ten kamarád mi říkal, ale pojď se o tom bavit, ukážu nějaké možnosti cvičení, vizualizace, číst si. A najednou jsem zjistil, že to má obrovský potenciál v tom, jako v tom sportu mi to došlo, co všechno dokážu, když s tím budu pracovat. A pak samozřejmě i díky tomu nemocnění, ale vůbec ten život se najednou začne měnit. Když pochopíte, že v té hlavě máte obrovský potenciál měnit tu hru, nebo měnit ten výsledek, nebo výrazně ovlivnit, tak samozřejmě postupně se začnou otvírat i další dveře. Já jsem za to hrozně vděčný, protože bych to asi taky, asi možná mě tam dovedla jiná cesta, ale tady to bylo úžasné, ta změna byla úplně instantní prostě a ty věci se daly řešit tak jednoduše. A taky si myslím, že to je něco, co by se ty děcka měly učit už dřív. Místo toho, aby jsme učili, jak mají padat ve vápně, když se k nim někdo přiblíží, tak bychom měli učit prostě takhle důležité věci, které když v tom sportu třeba skončí, tak budou moc používat dál. Protože mají padat ve vápně, v tom životě k ničemu nebude sakra. Tak velmi vřelej, hodně se snažím vzdělávat, čtu, jsem takový fetišista, jak jste to říkali, osobního rozvoje. Chodím, mám možnost, mám úžasný štěstí, že se často dostanu na přednášky, kde přednáší zajímavé lidi, že jsem tam někdy s větším se stíhem než 4 minuty jako dneska. Že ty lidi poznám, potkám a dělám to život, takže velmi tomu fandím a mám radost, že to takhle stačí a myslím si, že to otvírá obrovské obzory pro všechny, pro společnost. Budeme muset pomalu končit, tak to je škoda. Tak, jo.